53, Novotná Radka, Balhar Tomáš. Takže se nám chystá nezvyklá disciplína debelkánové mixu. A ta uzavře 51. ročník Moravského poháru na řece Moravě v Kojetíně. Svá želízka v ohni má i ostrožská Nová Ves, kterou přijeli povzbudit i davy diváků. Všichni už jsou nervózní, jak to dopadne. Ještě poslední občerstvení a jdeme fandit. Start je připraven. C2 Mix. Řeka Morava v Kojetíně a 51. ročník Moravského poháru. Ostrožská Nová Ves je přitom. 51. ročníku Moravského poháru v Kojetíně. Asi bylo odstartováno. Jak ale nejedou. Rozjeli se, ale už stojí. To, že se bude startovat znovu. Tak to je nečestné a nesportovní. Nevím, co se s ní stalo. V jedné lodi je asi díra. Zajížděla záchranářská loď pod břeh, takže se asi... Dobrý je to. Další pokus o start. Jsme zvědaví, kdo to zase ulije. Před. Tak a teď už to byl asi opravdu poslední start. Některé dvojce si počínají velmi dobře. Tady máme Kateřinu Pějčíkovou, kajakářku z Ostrožské Nové Vsi. A to je to náš pivo, tak to jsou profíci. A boj o bronz, ale ten bronz se nám utopil, bohužel. Vyskočila z lodě. Bohužel, medaile byla utopena. Jednu máte, ale. Třetí projeví Kvíška Martina, Silnicová Klára. A tady zůstal někdo pod poslední bojovník, ale ztratil parťáčku. Maro, co bys podělal? Plavala ve Vídni, plave v Kojetíně. Diváci začínají balit, jsou zklamaní. Jedna medaile a jedna málem utopená. Pokud jste nečinili přes den.